Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Monika Absalonová. Monika Absalonová, zpěvačka, zejména muzikálová, ale jaksi volně pop. Ano, nebo vlastně, ráda bych. A vlastně i herečka. A to taky trošku moderátorka, vy moderujete Atleta roku, nebo ano, co? Ano, s Alešem Hámou. S Alešem Hámou. Já moderuju teda jenom s Alešem Hámou. A jenom Atleta? A jenom Atleta. Vždycky jednou za rok, tak jako... Jednou za rok no. Si uděláte Atleta a pak už nic nemoderujete? Tak letos jsem moderovala ještě dvakrát, ale vždycky z toho mám tak úporní nervy, že vůbec nevím, jestli vlastně se mám tak radost. No, že mám třeba mluvit souvisle. Třeba jsem dneska měla nervy z vás. A už vás to přešlo? Ani ne. Proho? Tak jako jste sympatický teda. Jo, takhle, až když jste mě viděla, jste zjistila, že je to vlastně nádherný. Ten váš pořad je hrozně fajn. A nejste takhle jako zblízka takový raz. Nejsem takovej ráz blízka. A co vy máte za televizi, že vypadám jako ráz? No, oni asi vás nějak jinak zabírají. No to ne, tak ono záleží, na co se koukáte. Ale víte, co je zajímavý? Já, když jsem si na Google dal Monika Absalonová, tak asi v třetím tom, co jsem našel, bylo hned něco s nosem. A co bylo s nosem? Já jsem měla velký nos. Vy jste měla velký nos. Prosím vás, jak se vám to stalo? Tak jsem se narodila. Jsem zdědila. Narodila a nelíbilo. No, nelíbilo. Tak jsem to nechala jako přeoperovat. Pardon, přeoperovat. Je ne, je teda jako, že bych sama, že jo, operovala, ale... Ne, ale jako ubrat teda? No, trošku jako ubrat. Ale no, jak, jako zkrátit? A ono mi to nějak dorůstá. Jo. No. No, to jste mladá, mě už to tak neroste, ale... Počkejte, ale zkrátit nos, to řeknete... Nešla jsem na plastickou operaci a ona se úplně nepovedla. Ne, počkejte, to vím, že to je plastická, no, no jaká jasný. Jiná, když je to nos, ale jako zkrátit, nebo ji zúžit, nebo řeknete... Tak já jsem jim do toho úplně nekecala, já jsem ho chtěla mít prostě jiný. A vy jste řekla jako menší a oni se... Já bych se... on to ten pan doktor, jako ono to bylo celé jako on hned, jak jste vešla, řekl, jo, to chce zkrát. No opravdu? Tak to jako no. No, čili byste se dohodli o nějakém zkrácení? Ne, jako... on to vám vůbec neřeknou. Oni se na vás jako podívají. On se koukne a řekne, tohle takže uděláme. Takže s ním zahejbe a říká, jo, jo, a to vidím, tady to ubereme, jasný, dobrý. No tak přijďte tehdy no, ne, a moment, moment, tak on má nějaký vkus debilní a pak já se proberu a budu mít rypa, který se líbí jemu, že no ale to, kdybyste měl ještě štěstí, tak by to myslel, bylo tak. Ale ne, to ještě se může stát, že třeba vám to tělo bude špatně reagovat. Mně třeba rostla různě chrupavka, nebo mi to zase přirostlo někde. No tak to se nedivte, on je zvyklý, ten nos, jakože je trvalka v podstatě na celý život. A, no. Když si ho odřete, tak taky doroste, že jo? Ale no ne, ale já myslel, že vám to třeba nakreslí tvar nosu. To jste mi teda, aspoň mně se to nestalo, a to jsem byla několikrát. A vy takhle chodíte jako pravidelně s nosem, jo? No ne, já jsem šla na nos, abych byla jako krásná. Ono se to teda nestalo. A vám nestalo. Se zdálo, že nejste krásná no. Předtím? No, ono se to taky nestalo, ale zase jsem taková zajímavá. No ne, počkejte, vy jste měla pocit, že ten nos vás hýzdí, jo? Tak nejenom ten nos, ale vzhledem k tomu, jak byl pak komplikovaný, tak jsem se už na to zbytek vyprdla. Pardon, nos komplikovaný? No ne, ta operace a potom všechny ty jako komplikace, které nastavili potom. No ne, to o tom jsem četl, když jsem si vás googloval, on se vám začal rozpadat nějak. A on se mi nerozpadal, to napsali novináři. No ale to jsem čas, asi říkal. On mi právě chudák. Začal růst chrupavka, což se může stát, je teda to procento je úplně minimální a může, ale se může to stát. Se... Takže mi to jako odřízli a zase mi to prostě popošili nějak divně. Počkejte, ale chrupavka to znamená, že vám z nosu rostla chrupavka? Ne, tak na jedné části nosu mi rostla jako chrupavka. Na jedný. Čili potom, co jste měla dlouhý, hezký nos, ano. Jste měla kratší s vyboulením na jednu stranu. Ano, ano. A tam byla chrupavka. Ano, a tak jsem si to nechala po několika letech jako opravit. A vy jste s tím pár let vydržela? No. A najednou no, jste byla skromňoučká, ne, že jo? Ona rostla. Ahoj, Jardo. Ona rostla, to nebylo hned. Jo, takže vy jste čekala až já jako... Já jsem čekala a teď jsem si říkala, to je jaký divný, tak ona jak rostla, tak si ji pak chtěla nechat fiknout, tak si ji fikli, ale bohužel se ta operace úplně nepodařila. A pak už se to jenom komplikovalo, různě to přirůstalo, tam, kde nemělo a tak.
Takže to mám teď, není to úplná hitparáda, no, jako tak. Nevyhrála bych Nos roku, ale nic lepšího z toho nešlo. Nos učit. Roku tu zatím neběží, o tom bych musel. O tom bych musel vědět. Ale máte moc hezký nos, škoda, že nemáte větší, no. Ne, ale tak... Jste hodnej, děkuju. A tak možná se teda líbí jenom vám. Já ho vidím takhle jako do zatáčky, takže možná... Možná je dobrý v tomhle úhlu, že jo, člověk jiný nej. A to je komplet všecko, nebo žádný opravičky další nebyly? Ne, to už ne. Já se totiž bojím, že kdybych na něco šla, tak třeba kdybych šla na, třeba na prsa, takže bych měla jedno tady a druhý tady. Tak... Jo, vám rostou ty chrupavky no, takhle. No, mě by se to určitě zkomplikovalo. Třeba já mám 5 dioptrií a taky nepůjdu na ty oči. Vy máte 5 dioptrií, mm-hmm. Tak to je pěkný. Je, ale... Ale zase na to by byl dobrý dlouhý nos na pořádný brýle. A on mi furt dlouhej zůstal. Máme vždycky taky jako nějaký... ho měla ještě delší? No, to už ani není možný. No je. A měla. Jo, ale můžete si tak jako žužlat přes den, že jo? No a prosím vás, pak jsem koukal ty vaše takový divný aféry, protože vy jste hrála snad ve všech muzikálech, co se v Česku zpívali a hráli, že jo? No úplně ne. No skoro. No, tak těch českých. No ve většině těch českých hlavních takových od Drákuly až... Teď jste měla premiéru, ne zase, že jo? Teď jsem měla Světáků. Světáků. No, zkrátka hodně, ale pak jste koukal, že jste měla tu aféru s Michalem Davidem, který přitom máš příbuzný, tak to už no, vůbec není můj příbuzný, ne? Michal. A proč to píšou? No, tak to mě zeptejte. A oni píšou, že je váš příbuzný. No, ale není. Není. Psali, že je bratranec, takže od té doby vždycky, ale že máma říkal pozdraví bratrance. Ale není. Není. A vy jste měli nějaký tvůrčí spor, on vám psal písničky a pak jste se nějak poškorpili, nebo tak, co? Poškorpíkovali, myslíte, no. Ne? No se stalo to, že já jsem hroznou dobu nevydala desku, protože jsem poslední vydala v roce 2004 a já jsem z ní měla radost, myslím si, že i ten tvůrčí tým měl radost, ale mohli jsme si ji pouštět maximálně doma, oni nám ji vůbec nikde nehráli. A mě to bylo tak jako líto, že tolik energie jsem do toho dala vůbec všichni ty lidi, protože já nejsem autorka a jsem si schopná maximálně napsat text a to jenom jako v nouzi nejvyšší. Takže jsem si říkala, já to vzdávám, já radši budu dělat to divadlo, protože tam mám rovnou jako tu odezvu od těch diváků, jestli se jim líbím, nebo jestli ne. Ano. A tak jsem si potom jako díky mýmu partnerovi, tak on tak do mě hučel, že proč... Pardon, co on dělá, partner? Partner je právník a lobista. Vy řeknete lobista, jako kdyby to bylo něco počestného. No, tak já nevím, když jsem si odkašlala. Jo. No. Ale málo, musíte říct právníka a lobbyista. Jo, no tak dobře, tak no. Mluvte dál, to probereme potom. Ano, je. No a jestli teďko nevím, kde jsem skončila. No, že jste chtěla mít přímou odezvu publika. No a takže prostě jsem šla do divadla, ale já jsem se ptal na to, proč jste se s Michalem Davidem. No a Davidem, můj přítel, jako... já vím, že to říkám obšírně, ale abyste to věděli, no, my to vystříháme, když tak nebojte se, no. To je jedno. No a tak já vám to řeknu, i když to vystříhnete, jo. No. Ne, my to zkrátíme jenom malinko, když bude potřeba. Dobře. No, tak můj přítel mě hučil, ať udělám desku. No a já jsem došla tenkrát s Jirkou Škorpíkem, kterýho mám moc ráda. Ano. A věděla jsem, že je skvělý aranžér. A domluvili jsme se na novinkový desce. A pak jsem seděla s Aničkou Zagorovou. Tam říkala, Moni, teď dneska jako novinková v tom muzikálu, tě máme všichni rádi. Takovou dobu si nic nevydala. Tak jsem si říkala, ta Anička má asi pravdu. Šla jsem za Jirkou, to mi řekl, mě to taky napadlo. No, takže jsme se domluvili, že muzikálovou, a já jsem si sebrala písničky ze všech muzikálů, nebo vybrala, kde jsem účinkovala, a Jirka jim chtěl udělat nový aranžmá. Všechno se to stalo, já jsem český autory oslovila a za Michalem jsem dojela, on mi to povolení dal, to bylo v květnu. No a v září vyšla ta deska, Michal byl na křtu, všechno bylo v pohodě a pak mi napsali, že se mu to nelíbí. Což mě strašně mrzí, ale mně se to prostě líbí. A jemu se nelíbilo jako to aranžma? To aranžma. Když jsme mu zkazili písně. Jo, jo, no. A on z toho tak pobouřilo teda umělecky? Ano, a takže mě vyhodil z jednoho muzikálu. No. Jako trest za to, že ano, to nemělo ano. Hezký no, aranžma. No a tak já jsem to jako přijala a mezi tím právě vycházely jako bulváry, které byly dost šílený a právě, že jsem třeba sestřenice a to fakt nejsem. A jak já bych byla přišli? Třeba ráda sestřenice, no to mě zeptejte, já nevím. Ale tam bylo spousta věcí, že třeba Škorpík, Jiří, Petr a tak. To jsou drobnosti, jak se s ním jméno, no, z toho se nestřílí, ale to, že z vás udělá jako příbuzný, když nejste, je trošku takový zvláštní. No.
No ale a ta příčina byla teda ta, že se, Michalovi to nelíbilo. Nelíbilo to, ale, no a pak jste si to vysvětlili někdy? No, vysvětlili, protože mi Michal řekl, že se mu to nelíbí, říká, že mě to mrzí a že mě jo. No. A vlastně na tom jsme vlastně skončili, no. A na tom jste skončili? Doteďka pořád? No, ale my jsme jako v pohodě, tak on mi řekl, že tím pádem spolu nemůžeme dělat, a říkám, no tak asi aha, ne. No, ale já myslím, že vy jste jako moc dobrá zpěvačka, ale je zajímavý, že nemáte jako... Hit, žádnej. No ne ty písničky, tak máte málo asi těch autorů kolem sebe, nebo tak co? Já jsem se jako snažila a... Jak snažila? No jako jsem se snažila oslovovat různý lidi, aby pro mě něco napsali. A tak když říkáte, že ten váš přítel... Nejste vodaný jakož. No, ne. Že lobista. Já jsem šťastně rozvedena. A to já jsem šťastně rozvedena. Ano. Ale on, když je lobista, tak on by to mohl zařídit nějaký auto. To ne. Jak to, že ne? No to, kdyby mi do toho moc kecal, tak to by se, mně by se to nelíbilo. No nekecal, on by vyloboval autory a je to ne. No a kdyby je sehnal, by se mu třeba líbili jiný než mě. No vy řeknete, který a on to s nima vyřídí, ne? No to nevyřídí. To bychom se strašně pohádali. Jo. No, to bych nechtěla. Dobře, ale tak jako takhle máte jenom to z těch muzikálů a tu druhou polu? No ne, to já bych teď jako ráda do budoucnosti jako změnila. Do budoucnosti, no, jako ke stáru, abych to... Jako ke stáru? Už se chystáte na stáří? No, mně teď bude 35 a já jsem si tak jako v 18 říkala, že 25 a smrt, takže já už jsem teoreticky 10 let jako po smrti. A teďko bych vás teda poprosil, protože by byl hřích vás tady mít, že byste nám taky zaspívala. S radostí. Je možný? Určitě. Monika Absolonová. Tím, co nesnáším.
Monika Psolonová.